Tématem následujícího příspěvku se staly komplikace některých řidičů na nově upraveném parkovišti před prodejnou Lidlu v Roudnici nad Labem. Tento řetězec doplnil plochu před prodejnou parkovacím systémem, upravil parkoviště jednou vjezdovou a dvěma výjezdovými branami a osadil je závorami. Bohužel však chybějící dopravní značení vytvořilo nepřehlednou dopravní situaci a ta komplikovala vjezd i výjezd zákazníků na parkoviště. Vzhledem k novince, která na první pohled nenaváděla přijíždějící k vjezdové bráně, docházelo ke zmatečným situacím na jedné z bran u výjezdu. Sami vidíte, že zkušenosti a zážitky řidičů byly různé. Naštěstí při komplikacích na výjezdu nezůstávali řidiči osamoceni, ale kolem jdoucí se mnohdy snažili zapojit a pomoci tak s ovládáním nového zařízení. Nutno přiznat, že nájezd ke středové bráně není právě intuitivní. Dojet mnohdy tak, aby řidič dosáhl z okénka na ovládací panel, je zkouškou řidičského umění. Mnozí budou muset na jíždění zřejmě nacvičit. A nedá se spoléhat na to, že vám pokaždé někdo pomůže, tak jako řidiči v tomto případě, i když je to určitě příjemné. Je to dobrá věc, ale blbej přístup. V okamžiku, kdy jsme se dozvěděli o tomto problému, kontaktovali jsme vedoucího firemní komunikace Tomáše Millera, který nás seznámil s opatřením, které by mělo situaci vyřešit. Omlouváme se za komplikace spojené s instalací nového závorového systému, díky kterému budou moci naši zákazníci u prodejny Lidl bez problému zaparkovat. Situaci jsme neprodleně napravili a závory jsou nyní ve vztyčené poloze. Společnost Lidl intenzivně pracuje na tom, aby značení a vjezd k parkovišti byl pro naše zákazníky co nejkomfortnější. Dokončení instalace dopravního značení je plánováno do neděle 15. listopadu. Děkujeme za pochopení a budeme se těšit na vaši návštěvu. Chceme věřit, že veškeré aktivity společnosti Lidl povedou ke zlepšení služeb pro všechny zúčastněné.